jsem spokojený s tím, jak jsou vlastně ty skladby udělané, že já jsem dřív tam třeba psal spousty věcí, spousty myšlenek tam bylo a vlastně zpětně můžu říct, že třeba tam někdy toho bylo moc nebo tak. A teď si myslím, že tam je toho přesně tolik, kolik toho mělo být napsaný potom i ten přístup vlastně, já jsem, když mluvíme o tom napsání, tak já jsem toho vlastně napsal strašně málo. Já jsem jako měl jsem samozřejmě ty písničky, měl jsem ty melodie, ale vlastně jsem to jenom tak jako načrtnul do not a neměl jsem, poprvé jsem to udělal úplně jinak než předtím, že jsem to měl vždycky všechno přesně daný, rozdal jsem ty noty. A tady jsem v podstatě jako třeba Tomáš, ten vůbec ani noty nechce, ten říká, on vždycky ze srandy říká, že je neumí vůbec ani. A chtěl si to vždycky jenom poslechnout a vlastně on, on to slyší, rovnou hraje, takže prostě on je fakt fenomenální muzikant takže vlastně já jsem i chtěl nechat tam tu volnost, že vlastně každý k tomu přistoupí, jak bude, jak bude sám chtít a vnese něco do toho svýho. A to myslím, že taky bylo skvělé. Takže i tohle na tom mám rád. Já jsem vlastně, ne, že bych předtím někomu nutil nějakou svou jako představu, ale bylo to fakt hodně daný. A teď je to mnohem volnější a mám pocit, že ta hudba funguje mnohem líp, že prostě je plynulejší, přirozenější a je to všechno takový, tak jak to mám jako rád. No.